kovu. Aha, jednou jsem klikla new slide. Miluji svoji myšku. Imagine mít myšku. Imagine. Ještě to přesvařila. Jo, to je to využití. Tady jak se získává. Takže ještě vlastnosti. Nechci velký B. Může dát do prezentace. O můj bože. Díky. Kde je? Co hledáš? Tady je hluchý pán. Ale to nejde pořádně vidět. To je škaredý. Tento brat má hrozně škaredý emojiky, co to je? To by mohl mít ještě PowerPoint. Tak tady jenom udějí. Prostě volá. A jo, tady jsou ty, už to vidím. Co je max? 256. No, vlastně 255 břenová je hodnota. Ještě to chceš asi transparent, ne? Co? To zase špatně? Jo, ach jo. Já se na sebe nemůžu dívat. Co to dal s shiftem? Já to ubližuje. Já skopíruju a přesunu. Ale máš tam... A potřebuji ho vydat outline ještě. Ahoj. Hledám někoho na utírání nádoby. Bude to trvat Jsem to dlouho. dělala včera. Bude za to Já dost jsem peněz. nezývala. Cože si? Já jsem vařila. No, a tak by ti to mohlo být na celou hodinu. A ty uděláš tu prezentaci? Ne, já umiju to nádobí. Ještě ho můžeš umývat, vyber si. Tak až propadnu, tak je to tvá vina. Není. Já jsem ti včera říkala, děláš školu. Však jsem se včera učila tu češtinu. Celý den. No. No. Tak Ukážeš nebudu babičce to video? utírat. Tancovací? Nebo jim ne? Bočku to myslím. A poslala jsi to babičce do Turecka, dědovi? Diabla? Do Jablana. No, tak ještě dědovi pošli odkaz. Podle mě to nebude fungovat, ale... Jo. Takže to udělám. Už tam vytvořím ty shapes. Co? Jak to mám jako udělat podle tebe? Já bych A do toho- skopírovala ty 3 kruhy. No. Dala jenom přes sebe. Jenom tu vrchní udělala transparent. No to jsem teď udělala. To nefunguje. Proč? Proč to nefunguje? Protože to není jak míchání světla. Ten PowerPoint funguje v cmyku, ne v RGB. Takže si tě neudělá bílou. Ne. No.
Je, co jsi myslela? Tak to musím dělat jinak. To nestačí, že dám transparent, protože to neukáže ten light mixing, že jo? No ne asi. Well, yeah, ale to try still. Reálně se mi nesměj. I will be sad. Jako máš lepší nápad, jak to uděláš? Nemáš, jenom se směješ. Dej si to reálně. RGB Venovy diagramy budou existovat. Už tam seš? Nejsem. Very well. A to jste tančili? Ne, ale chci to dělat. Je tady ta holka má stejnou košili, jako mám já na Iris.